Pěkné počasí láká na koupaliště Flošna v těchto dnech stovky plavců i příznivců opalování. V uplynulém týdnu si mohli milovníci plavání zpříjemnit den i čtením a zábavou s knihovnou města Hradec Králové. My chceme, aby o nás lidi věděli, že vlastně jsme velikánská knihovna, po městě máme pobočky, máme v současnosti přes 500 000 svazků, teda i s notami, časopisy a tak. A je škoda k nám nechodit. Den plný zábavy lákal především ty nejmenší plavce. Přímo od bazénu chodili ke stánku knihovny, kde řešili nejrůznější znalostní kvízy, soutěžili a malovali. Paní ukazovala obrázky a oni to byly vlastně pohádky, které jsme museli uhádnout. Byl tam Harry Potter, pak tam byl Deník malýho pasaroutky, Alenka v říši divů a různý takovýhle. Koupaliště Flošna letos také poprvé nabízí možnost půjčit si knihu nebo časopis. Malou knihovnu najdete hned u hlavního vstupu.